Hello. How are you? This is a grand present. Oh, thank you. For you. Very good picture. She's good. Moje matka Zuzana Mináčová je známá svými uměleckými fotografiemi, stejně jako snímky filmových hvězd. Lukáš, me. Present for you. Present, let me see. Present for you. That's for you. Thank you. Je mimořádně veselá. Celý život v sobě nosí děsivé tajemství, které poprvé odhalila v tomto filmu.